3DO. Master Iron Fist, Lieutenant Kalik and Sergeant Pyrodak reporting. Proceed. While dutifully patrolling the beach at Brighton Point as ordered, we detected a large raiding party of 40 elves invading our territory. When the time was right, we attacked. Oh, how brave. The enemy fell back before the fury of our attack. We accepted our duty to defend our fair land. We killed at least half a dozen of them before they knew what was happening. The rest ran like pigs from an axe. We gave chase, and I saw with my... What is so amusing, Master? Nothing. Continue. Of course. As I was saying, we were chasing the goblins, shooting them in the backs because they would not stand and fight honorably. Regrettable, but necessary. Yes, Your Majesty. We had slain nearly all of the goblins when we saw the sea monsters approaching. At first, we thought they had come to help the goblins, but it soon became clear their arrival had nothing to do with the fight on the beach. We ran for cover in the rocks. Each was carrying a bag around his waist. And each was wearing a curious amulet that looked like a small black box. What? Wait a minute. Go back. You mean the part where I personally slew two elves with a single arrow? No, no! After that lie! Tell me about the boxes. They were about an inch and a half on the side and made of smooth black metal. We couldn't get a closer look. Those boxes sound like something out of legend. What happened next? The sea people began to quarrel, when one group turned abruptly and started walking away down the beach. The remaining started walking the other way. In the morning, we found that one of them had shed its skin on the beach. Their tracks had washed away in the tide, so we decided to return to base and report. Thank you for your report, Lieutenant Kalik. I am pleased to hear something interesting for once. You are promoted to captain. Assemble a search party at once and find those sea people. If you succeed, you can keep the promotion. As well as your life. Oh, and Kalik, one more thing. Good luck. Tak, nazdárek lidi. Tohle to je takový, řekněme, speciálnější díl, kde chtěl jsem vám ukázat pouze, jak vypadá intro k Might & Magic 7, aby pokud sledujete celou tuhletu sérii, tak abyste měli kompletní přehled o tom, co se tam děje. Tady máme nějakou předpřipravenou družinu. Já tady k tomu asi nic říkat nebudu, můžete se na to prostě podívat, co tady je všechno možný. Respektive máme tady vlastně čtyři postavy, ale tak to už víte, protože tenhle ten díl vychází někdy už skoro ke konci té série. Tady si můžete zvolit obličej a tím volíte i rasu. No, jsou tady prostě jenom lidi, elfové, trpaslíci a goblini. Tady si potom můžete zvolit hlas. Tady si můžete dát nějaký jméno. No a tady potom si můžete zvolit jedno z 9 povolání, které jsou v té hře, v této hře. Tohle to, jak si volíte povolání, tak tady se vám mění dostupné skilly, taky tady tyhle ty dva, které si nemůžete změnit. Tak
ty se taky mění. Jo, třeba rytíř má meč a koženou zbroj, kouzelník má potom hůl a ohnivou magii, třeba mnich má uhýbání a boj bez zbraně. No a potom další dva skilly si vlastně můžete vybrat tady z těch 9, co jsou na výběr. Třeba identifikaci monster, ale tady mnich se může naučit třeba jenom experta, nebo hůl, kde může být velemistr. Stejně tak třeba kožená zbroj může být jenom expert a tak dále, je toho těch kombinací strašně moc. Další věcí, když teda tady vynuluju tady tohleto, tak máte 50 bodů, které můžete rozházet kdekoliv sem do těchhletěch 7 vlastností pro každou postavu. Že tady třeba goblini, jo, jsou prostě silní, takže mají bonus v tom, že na sílu, na zvýšení o jeden bod spotřebují jeden bod tady. Respektive, když tady investujete jeden bod, tak ta síla se zvýší o 2. Jo, takže teď má 14, dám plus 1, má 16, ubyl mě jeden bod. Na druhou stranu na intelekt, abych ho zvýšil o 1, potřebuji 2 body. Každá rasa má takhle nějaké ty statistiky, že pokud uberete, tak jako když přidáte jeden bod, dostanete plus 2, nebo plus 2 byste přidali jeden. Vyjadřuje to vlastně podstatu té rasy, kdy goblin je silný a rychlý, ale je hloupý a nemá žádnou osobnost. No, lidé jsou takový neutrální, takže tady mají velmi vyrovnané statistiky. Trpaslíci jsou silní a odolní, ale nejsou rychlí a myslím přesnost, ano, rychlí a přesní. No a elfové, tam se o nějaké extra síle a odolnosti mluvit nedá. Jinak tady to nevidíš vlastně v těch, na kterých nejsou jako, která je ta slabá stránka, tak mají tady v základu 7 bodů. Ten člověk tady má 9, ale to je proto, že ty statistiky jsou takové vyrovnanější. No a za to elf je inteligentní a přesný, takže je z něho dobrý čaroděj nebo lučišník. No nicméně, chtěl jsem vám ukázat ještě jedno video, které v těch předchozích dílech nebylo, a to když vlastně si takhle vytvoříte partu a dáte OK. Akorát já si musím tady rozházet všechny body, to narvem kam se dá, že za tuhle partu hrát nebudu. Partu si vytvořím, nevím tomu, že tohle chci vydat jako nultou epizodu, tak jakože za kamerou si ji vytvořím, ale já už mám dávno vytvořenou, už za ní dávno hraju. Takže užijte si ještě tohleto videjko. Hear ye, hear ye. The Emerald Island scavenger hunt is about to begin. The list of objects has been given to all contestants. As you know, the winners of the contest will be awarded title to Castle Harmony and the surrounding lands. Be careful, Emerald Island can be dangerous. Last night, 3 contestants disappeared, and we are concerned for their safety. During the contest, please be on the lookout for our missing contestants. If you find a piece of equipment in the woods, return at once with the clue. It may save their lives. There have been rumors that some kind of monster is loose on the island and may be hiding in one of the caves. If you see a cave you are unfamiliar with, don't go into it. Send someone back to town and the guards will conduct a search for you. We don't want anyone else to get hurt. And one more thing. We have reports that the monster may be a dragon. If you see it, run for your lives. Tak, tady jsme mohli vidět vlastně takové úvodní video do hry, kdy Lord Markham vyhlašuje tu sběratelskou soutěž, která potom tady je na ostrově, že musíte sehnat všechny tyhle ty věci, ale to
To už mám na to, už jsem řešil v prvním epizodě. No a dává, jako říká, že prostě na ostrově by mohl být drak, ale směje se tomu, že to je jenom nějaká povídačka, ale my už víme, že, nebo v epizodě 1 zjistíme, že úplně ne. A ještě bych se rád vrátil k tomu intru, které vlastně ukazovalo jenom to, že nějací, respektive ten první chlápek na takovém tom trůně s těch křídlama byl Archibald Ironfist a goblini, jakožto jeho nějací pohůnci, tam mu říkali, co viděli, když byli na důležité hlídce, chlastali u ohně, no a že jako zautočili na elfy a tohle, což samozřejmě nebyla pravda, elfové zautočili na ně. A ti elfové to potom říkali Gavinu Magnusovi, což je vůdce z oblačného města. A vlastně obě dvě tyhle ty strany viděli, že... nebo... jak to říct... No prostě viděli, jak z moře vystoupily takové nějaké divné potvory, které měly na krku takové divné amulety ve tvaru kostky. A o tohle to se velmi oba dva ti vůdci zajímali. Takže tohle potom v příběhu bude určitě hrát nějakou důležitou roli, když to bylo přece v intru. No nicméně, já se s váma rozloučím, ještě zjistím jednu věc, jestli v tom seriálu je video, které následuje po tom, co vyhrajeme soutěž a odjedeme z ostrova. Pokud ne, tak to pro vás natočím. A zařadím to ještě někam mezi ty epizody, kam to patří. No a mějte se fajn a koukejte na epizodu číslo 1, pokud jste ji ještě neviděli. Zatím nazdar.